potravu tvoří prakticky převážně damani, daman skalní. Je savec hmotnosti kilo 70 až 5 kilo a paradoxně je blízký příbuzný slona. V té potravě jsou dále samozřejmě ptáci do velikosti husy, takže třeba i frankolíni, perličky a také nepohodné ostatními drobnými savci, králík, zajíc nebo drobná antilopka. Ze sokolického hlediska vám k němu moc neřeknu, přeci jenom naživo to vidím poprvé v životě, co teda to mám, a prakticky musím říci, že se to chová při tom výsledku, co to zhruba měsíc cvičíme, jako orel skalní, s kterým zkušenosti samozřejmě mám letité, takže je to vlastně černý.